Friday! Ne? Počkej, takhle se v dnešní době teď jako celkem jako cílí na zákazníky, ne? Nebo alespoň to teda takhle všude vidím. Tak jsem celkem zvědavý, jestli to bude fungovat i v mém obchodě. Protože dneska potřebujeme totálně otevřít celý obchod, ještě jako víc věcí tam udělat, no bude to docela šílený. Vítejte do dalšího pokračování z My Mini Martu. Tahle ta hra se vám evidentně strašně moc líbila, že jste se i dokonce i sami to stahovali. Vím, že právě že několik z vás mi psalo, že vám stále ta hra hrozně baví, že jste si to i stáhli a prostě hráli jste to, takže je, prostě chcete pokračování, kde si prostě otevřeme úplně další všechny možné věci, protože si můžete všimnout, že tady máme strašně, ale opravdu strašně moc místa. Počkej, co se děje? Oh, zloděj, počkej, ne, nebudeš mi krát žádný moje peníze. Ty zmetku moje prachy, mamo! No tak teda ne, že ne, jakože už jsem se docela jako bál, že normálně ten zloděj jako ukradne všechny ty moje peníze. Já si musím fakt najmout nějakou normální ochranku, protože jinak jsem úplně totálně v řiti. No jak vidíte, prostě já jsem tady neudělal žádný upgrade, ale zase na jednu stranu, já jsem si teda nabral hromadu peněz, já jsem si našetřil prachy, mám nějakých $350. A vlastně dneska bych měl v plánu, že bych právě jakoby konečně to tady nějak víc upgradeoval, protože bych chtěl právě otevřít nějaký ty další lokace, co jste mi právě psali, co tady všechno právě je, takže já jsem strašně zvědavý, co tady všechno jako bude a podobně. Já už to evidentně moc jako trošku nepamatuju, co jste mi všechno psali, přece jenom z toho důvodu, že jsem to točil někdy před týdnem, dvouma. No, moc si to už nepamatuju. Ale tak či tak, pokud byste chtěli pokračování lidí z tohohle videíka, tak samozřejmě hoďte like, protože fakt vás evidentně ta hra hodně bavila. No a dejte mi prostě vědět, že chcete další pokračování. Ale my už se jdeme teda konečně do toho vrhnout. Já tady teda ještě naberu samozřejmě nějaký tyhle ty rajčata, abych nadělal teda nějaký další jako věci. Samozřejmě třeba jako abych nadělal právě tyhle ty mixéry, nebo mixéry, tyhle ty džemíky, protože ty jsou docela potřeba a tenhle ten týpek mi to tam furt neustále nedonáší a já furt nechápu, jaký je z toho důvod, proč mi to tam furt nedává. On je fakt jako strašně úplně totálně líný. Já nechápu jako v čem je problém. Samozřejmě i obilí, to bych tady měl taky doplnit, protože obilí je taky celkem důležitý, docela dost lidí mi sem chodí furt neustále na obilí, takže to je taky fajn. No a samozřejmě bych měl potom i nějak teda najmout teda nějakého dalšího týpka, nebo snad i dokonce tu ochranku, pokud by se mi to podařilo, protože ta ochranka by se opravdu hodně hodila. Tak snad se mi to podaří, no. Pojďme se vrknout teda na nějaký první upgradeíček, jako třeba například tady máme si koupit nějakou určitou věc. Co to schválně bude? OK, věc na drcení právě tyhletý pšenice. Uvidíme, co se tím vytvoří. Podle mě ta mouka, ne? Jakože dáme to nahoře, budu mít, jasně, máme jednu mouku, tu můžu dát takhle hezky sem nahoru. Takže máme úplně totálně zbrusunovou věc, kterou tady teda můžeme takhle krásně tvořit, já jsem za to celkem rád. A jo, docela dobrý, takže já rovnou asi si upgradeuju tady tohoto, že bychom mohli mít teda víc té mouky. A rovnou se mi tady nahoře něco nového otevřelo, takže paráda, pojďme teda rovnou teda nahoru. Schválně to tady otevřu za 230, no já nemám 230, úplně totálně mám 229, tak já si teda spíš zajdu teda ještě pro prachy, děkuju, 218, nebo 218, mám už jenom 18. Tady ty peníze sice nejdou nějak úplně totálně extra jako rychle nahoru, to už jste si teda mohli všimnout právě i v tom minulém díle, že nejdou tady prostě nějak úplně totálně šíleně jako rychle, ale jako když potom ty peníze jako nějak našetříte, tak je to potom úplně jako strašně rychlý, jo. Takže já fakt jako doufám, že do budoucna to bude úplně v pohodě a že třeba když tady budu mít víc lidí, kterými prostě nějak se tady budou o to starat, takže nebudu muset to tady úplně totálně hrotit a všichni mi to budou pomáhat, jenže teda jako, abych se tohohle jako dopídil, tak to bude ještě docela jako dost dlouho trvat podle mě, protože jak vidíte, ten jeden týpek vůbec fakt jako vůbec nestačí a nevím, jak toho mám jako docílit, aby mi prostě aspoň dělal ty podělaný džemy. Jako já sice jsem rád, že mi doplňuje věci, ale že by mi doplňoval ty džemy, to moc ne, no, ale teďko mám těch džemů docela dost, to se docela divím. No protože všichni jaký čekají na mouku a taky všichni čekají na obilí, no to mě, ježišmarja, pokud to nečeká na toho na džemy, tak to čeká na vajíčka, pokud to nečeká na vajíčka, tak to čeká na mouku, ježiši Kriste. Jak tohoto máte vyřešit normálně, bože můj, ok, já vezmu teda všechno tu pšenici, hodíme to ještě sem, bože, ale hele, super, na jednu stranu mám tady docela dost peněz, takže peníze si vezmem a pojďme teda odevřít teda nějakou tu zbrusu novou věc, což je teda tady za těch 30, schválně, ok, to je mlíko,
Takže já můžu mít krávu? Nice, tak to jo, tak to jdeme instantně tady teda krásně dávat krávu a to jsem se teďko právě vzpomněl na to, že právě jeden týpek, co mi to právě posílal, že právě hraje taky tuhle tu hru, tak mi právě říkal, že už má podemknutou i právě i tu krávu, takže to je fajn, že už ji mám teda tím pádem skoro taky. Ještě ale předtím možná, než si upgradeujeme teda právě jako to, že bychom teda mohli mít ty krávy, tak to možná ještě vidím na to, že bychom si upgradeovali právě jednoho toho našeho týpka, aby jsme mu teda jako urychlili, neumím mluvit, boha můj. Koukám, že někdo se vezme vajíčko a mám teda u sebe ještě 3 vajíčka, bože. No, já bych si upgradeoval nejdřív asi tady tohle týpka, aby byl teda rychlejší. A tajně doufám v to, že se mi tady potom najednou z něčeho nic objeví to, že můžu koupit dalšího týpka, jo. Že třeba bychom mohli mít právě víc těch týpků a mohlo by to být právě jakože fajn, no, uvidíme. Těžko říct tom a tom. Proč mám u sebe furt dostat teda ty 2 vajíčka? Já potřebuju něco, jak to tam jako dát, aby si teda někdo konečně koupil další vajíčko, bože. No, přesně 2 vajíčka se uvolnilo místo, takže paráda, díky bohu. A teď bez legrace, oni fakt vážně všichni čekají jenom na tu podělanou mouku a že by třeba ten týpek tady přišel a tu mouku tam dal. Ne, toho prostě nenapadne, já tohoto fakt nepochopím. Proč toho týpka to nenapadne, prostě, že není takovej jakože chytrej, že by tam mohl dát nějaký právě věci, co se týče tý mouky nebo takhle, nebo cokoliv jinýho, já to fakt nechápu. Kámo, pšenice tady potřeba dodat a prostě on tam, já nevím, kde on je vůbec. Co on dělá? Schválně, kde je ten týpek? On tady nahoře stojí a kouká. Wow. To mám teda velmi, velmi dobré pracovníky, teda co si budem, to je fakt úžasné. Tak jo, pojďme teda ho urychlit, uvidíme, co se stane, když ho teda takhle rovnou urychlím, prosím, ať se mi jde něco odemkne s ním. Dobrý, už je rychlejší, to je hlavní. Carry, jenom se mi odemyká další jeho carry upgrade, Ježíš Maria. A já jsem si myslel, že třeba tam bude právě něco ohledně toho, že bychom tady mohli mít dalšího pracovníka. Já bych chtěl dalšího pracovníka. Někoho, který prostě nebude tak retardovaný jako on, Kriste. Tak jo, upgradeujeme to. Carry ještě, aby byl teda vylepšený, aby teda mohl sbírat daleko více věcí. A pro info, teď se mi tady neukázalo vůbec nic, takže super, jo, to chceš vědět, kámo. Tím pádem já vlastně už jako na ní teda nemůžu nic, jo, a žádný jako upgrade na pracovníka taky ne, jo, takže to je super, no, takže vlastně já jsem to upgradeoval úplně totálně zbytečně, no to chceš vědět, to je fakt skvělý, jako vědět, že si tady zbytečně promarnil asi minimálně dobrý 200, který se mohl dát právě třeba do té krávy, no. No pěkně, no, tak doufám, že aspoň teda bude jako sbírat daleko víc věcí a bude rychlejší, no, uvidíme, no. Dva je zase další zloděj, to si děláš ze mě legraci, ty zloděj, ty si to má hemžej, jak já nevím, má jak krysy, to je šílený. Další zloděj, já fakt potřebuji nějakého bodyguarda, proč se mi tady neukáže nějaká možnost, že můžete mít prostě bodyguarda, nebo si ho musíte kupovat fakt za peníze, nebo já jako nevím, protože mi se tady třeba ani neukáže žádný obchod, jo, maximálně to, aby jsme neměli reklamy, já co jsem pochcel, že jo, co si budem. Takže já jako fakt nevím, čím je problém, no tak nevím, uvidíme, no, třeba se mi to později ukáže, že bych mohl mít teda nějakého toho bodyguarda tady a byl by to jako dobrý, jako ale těžko říct, že jo. No, dobré, pojďme teda se do toho vrhnout dál, já teda si říkám, jestli mám teda upgradeovat to, že bychom teda měli teda to mlíko, anebo že bychom spíš šli do další lokace, ale spíš to možná vidím teda na tu krávu nejdřív a tím máme teda pořešenou. A tady máme právě jako tu krávu, že by prostě to mohl vydělávat zase více peněz, ale v tomhle tom jako těžko říct, protože taky je možné, že by nám to ani peníze jako nějak extra jako vydělávat nemuselo, jo, prostě normální prostě částku, že jo, to nikdo neví, že jo. A potom bychom si teda upgradeovali teda další lokaci. A v tom jsem fakt hodně zvědavý, co se nám tam teda odemkne, protože vůbec jako třeba nevím, co mám jako čekat. Tohoto jste mi právě neukazovali, za což já jsem hrozně rád, že jste mi to nespilnuli, takže jo. Tohle to bude hodně zajímavý, doufám, že tam budou nějaký dobrý upgradečky nebo něco takovýho, protože jestli ne, tak budem řiti. Takže bych měl teda dostatek peněz na to, abych teda odemknul konečně tu krávu a vidíte sami a farmer, jo, konečně, tady je evidentně novej někdo, nějaký týpek, který si mi bude evidentně starat jenom o ty zvířata, no konečně, tak dobré, konečně, no tak to jsem fakt rád, ale na jednu stranu tohle je konečně nějaká dobrá věc, takže nějaký nový týpek, děkuju. Nicméně, ale já potřebuji teda, koukám, že 6 pšenice na to, abych teda měl konečně nějaký teda asi nejspíš jedno mlíko, což je docela zajímavý. Nebo ne, to je maximum, kolik tady teda asi nejspíš může být. Koukám, že už se mi teda vyrobili 2 mlíka. Takže já ty mlíka rovnou teda hodím jako tady nahoru a doufám, že ty mlíka mi teda budou dostatečně vydělávat na to, abych tady jako mohl nějak jako normálně potom jako by prostě už teda konečně získávat víc peněz. Protože jestli ne, tak to budu docela naštvaný. No ale uvidíme. Koukám, že toho mlíka se tam vejde celkem dost, takže toho asi i využiju. On má takhle teďko na farmě úplně totálně jako nejvíc toho mlíka právě na té krávě.
A doplním to tady úplně totálně všechno nahoře. Vidíte, už tam mám teda krásně ty dva sloupy z toho. Teďka vlastně využívám i toho, že vlastně všichni lidi jako ve finále tady teda furt dostává čekají zase na tu mouku, tyjo. To je šílený. Já nechápu, že všichni tak hrozně chtějí mouku najednou z ničeho nic, TP, no, magořinec. Takže jo, takhle to aspoň můžu využít, dejte mi prosím na všichni prachy, jasně, mám 80 dalších a možná toho farmáře zatím teďko dělat asi nejspíš nebudu, já bych si právě chtěl odemknout teda možná tu další lokaci, protože přece jenom ta další lokace je aspoň jako jednodušší v tom, že nemusíme zase jako tady to úplně hrotit, i když farmář jsem zajem za nějakých 315. No tak já jdu do toho farmáře, já jsem úplně teda vždycky hrozně chtěl tím, protože mám strašně hrozně rád tu automatizaci. To už víte vy sami dobře, určitě z jiných her, že já prostě úplně totálně miluju, když prostě vám něco jede automaticky a nemusíte se o to starat. Prostě to je to nejlepší, nejjednodušší, co se vám vlastně může stát, že když vlastně tady musíte furt se o všechno starat, tak nejlepší prostě si zařídit tu automatizaci. A už se o nic starat vlastně nemusíte, takže to je prostě to nejlepší, co může být. A normálně vám řeknu, že ta fera je fakt strašná škoda, že tady nemůžete mít prostě třeba nějaký konvejery, který by vám automaticky prostě nějaký ty věci dovážely právě třeba na tu lokaci, kde to prostě máte prodávat. To si myslím, že by byla teprve pravá sranda, to by bylo velmi dobré. Ale bohužel v tomto případě to zatím teda jako nejde, přece jenom tady máte jako všechny možný ty věci, které jako můžete mít a bohužel konvejer asi ty jako ani očekávat nemůžu, no. Proč mám u sebe 4 vajíčka, bože můj, já nemůžu tady vůbec nic dělat, protože mám u sebe jenom stále jenom 4 vajíčka, protože nikdo ty vajíčka prostě nechce. Teď najednou prostě zničený se všichni pomátli, všichni chtějí prostě pšenici a já prostě mít vajíčka prostě jako, co s těma vajíčkama, prostě jako asi je vyhodím, já jako nevím, prostě nikdo je nechce, tak asi to prostě vyhodím, nevím, je to prostě divný, dokonce ani mlíko, nikdo nechce, co to je, kámo, TP hrozný, už to ty vajíčka, už můžu tam dodat, ne, týpek to tam dodá za mě, ježišmarja, tak aspoň ty tři vajíčka už mám jenom, ne, opovaž se, já to tam dám dřív, opovaž se, kámo, ne, on to tam dává za mě, to je zmetek. Počkej, on ty vajíčka teď vyhodil sám o sobě. No tak to je dost dobrý teda jako takovýhle, no. To jsem třeba nečekal, že normální týpek prostě přijde si a odejde si s plnýma vajíčkama a prostě vyhodí to. To je hrozný, a pak jak mám tady jako to, dostávat prachy, když on to vyhazuje, když je takhle v filozofkách úplně čerstvý a nový. Co to je? Tak ukaž mi farmáře, jak bude vypadat. Kde máme farmáře? Pan farmář, dobrý, takže farmář se mi teda teďko stará právě o krmení všech možných zvířat, což je docela dobrý, protože automaticky mi to produkuje buď vajíčka, anebo teda asi i teda to mlíko, předpokládám, jen teďko jsem fakt zvědavý, jako jak dlouho to teda bude trvat, než teda se podívá i na to mlíko, protože teďko on teda neustále teda jako dává teda tý slepici, jenom takhle tohoto. Vidíte teďko sami, teďko, on jo, hele, už vzal obilí a šel za krávou, tak nice. Takže fakt se o tohoto teďko bude starat a já nemusím se teďko vůbec starat o to, abych jako krmil dál nějak ty zvířata, protože on se stará jenom o tohleto. A to je docela dobrý. Takže já fakt nemusím konečně už krmit žádný zvířata. A právě v tom případě, jakož nemusím teda krmit žádný zvířata, tak samozřejmě vezmu tady to mlíko, to dáme nahoru a já už teďko v tuhletu chvíli teda jdu šetřit právě na tuhletu lokaci, aby jsme si teda pomalu ale jistě odemkli úplně kompletně novou lokaci a doufám, že bude stát za to, protože čušte na to, po této lokaci vůbec nevím, co se teda bude dít, jestli teda jako dokončíme kompletně hru, nebo jako co se bude dít, to fakt nevím. Lidi, už jenom vážně, jenom malinkatý kousek a už mám jako dostatečný peníze na to, abych skoupil právě kompletně celou tu novou lokaci. Musím říct, že docela dlouho to teďko tady trvalo, že jsem to tady docela dost dlouho jako dával dohromady, protože fakt jako, no, 500 ušetřit je docela dost, jako docela dost dlouho to trvá, no. Takže já jsem osobně zvědavý, co se teďku teda budeme moci dát. Takže, jde kompletně nová lokace a odemklo se mi to, že můžu mít teda konečně víc věcí zase najednou, což je docela, na jednu stranu docela dobrý, takže tím pádem bych měl mít teda možnost sám sebou jako pořád neustále nosit třeba 6 věcí najednou, což je docela dobrý. Ale zatím to asi jako kupovat nebudu, sice to stojí jenom teda 200, ale kupovat to nebudu, protože mi to zatím asi pro mě přijde celkem jako docela zbytečný. Tak či tak, ale jenom nad tím přemýšlím, že furt neustále teda jako nemám nikoho, kdo by se mi třeba staral o ty stroje, to jako vůbec nikdo tam furt neustále nic nedodává, protože mně přijde, že tenhle ten týpek, který tady furt neustále jako chodí,
tak ten tady je prostě od toho, aby furt neustále jako dával jenom věci do těch regálů, nic víc. Takže do těch strojů nedává vůbec nikdo nic, krom toho teda pokud to tam teda nedám já. Takže to je docela jakože zajímavý. Třeba ani mlíko tam nedává, což je docela taky jako zajímavý, no, nepochopíš prostě. A teď jsem fakt zvědavý, co si ale odemkneme tady teďko vzadu, jo. Protože za 320 ještě, musím teda jako docela ještě dost teda jako šetřit, tak jsem hodně zvědavý, co ta tam bude, jako tady máme mlíko. A co by mohlo být vůbec celkově tady? Já nevím, ale uvidíme, co se tady teda dál odemkne, no. No, tak co to bude, tak ukáž. Chleba, to si děláš legraci, to ne, takže já budu moc mít tady v podstatě jako čas s pekařstvím. To vypadá velmi dobře, to vypadá fakt dobře. Jenže teda ale že ne, jako co moc dobře už nevypadá, je to, že jako, jak dlouho jsem dneska už zatím strávil jako na této hře, jo. V této hře jsem momentální chvíli, teďko jako co to jenom natáčím, strávil 3/4 hodiny, lidi, jo. Já vím, že se to nezdá, ale jo, 3/4 hodiny, je to fakt šílený. A já se právě spíš jako snažím o to, abych jako dneska co nejvíc toho jako stihnul, protože mně přijde, že jakmile já tady dodělám tyhle ty věci, tak tady bude evidentně asi už jako konec, že tady všechno jako nejspíš jako skoupíme, jo. Koukám zase další zloděj, děláš si ze mě legraci, prostě tady furt neustále dneska samej zloděj mi sem chodí a tohle podle mě ani skoro nestíhám, ale jo, hele, stihnu ho, nice. Spolu jen tak ty krása, no jako ty zloději jsou fakt jako, no ne že ne, fakt potravný, takže fakt jako nějaký bodyguard by se hodil, ale bohužel stále nikoho tady teda jako nemám na najmutí, no, což je opravdu špatný, no. No, tak či tak bych to asi i viděl na to, že bychom to možná i tady dneska lidi ukončili, z toho důvodu, že fakt jako už jako 3/4 hodiny je to fakt strašně dlouhý díl, tak doufám, že se vám videjko líbilo a pokud tady bude dostatečný počet lajků, tak jo, natočím pokračování, kde ale budu fakt muset hrozně moc ještě grindit, protože čužte na to, ty částky jsou fakt jako šíleně dlouhý, to fakt jako budu muset tady jako hodně sbírat ty peníze, no. Takže asi tak, uvidíme se ještě někdy příště a zatím, čus.